Takže nazdárek lidi, já jsem Poli a vítám vás u série nazvanou Ukázky domů. Tak dnes vám ukážu dům ze svého singleplayeru. Toto je texture pack, který používá i Gogo. Jmenuje se Misa 500. Tak, dost mluvení a pustíme se do toho. Stavěl jsem to v normálním survivalu, takže dalo mi to docela zabrat. Tak, tady to je základní budova. Není to určený na to, aby v tom bydlel normální hráč, spíše jen jako okrasa. Protože tady nikde si nedají dát truhly. Maximálně tak sem. Tady mám pár jenom věcí. Tak. Teď se přesuneme například sem. Začal jsem tu stavět takový podzemní, nevím jak to říct. Prostě chci, aby tato celá hora byla dutá. A tady už jsem si udělal nějakou názornou ukázku. Tady mít balkónek malinký, tady takhle vstup. Tak, co dál? Takže tohle byl můj bývalý domov. Mám tu pece, truhlu, ještě nějakou s věcma. A náhodou jsem tu našel i skeleton spawner. Tak. Nadále tu máme i tento most. Chvilku mi trvalo, než jsem nazbíral tolik dřeva. Tenhle vodopád je uměle vyrobený a to. Chtěl jsem, aby to všechno vypadalo tak trochu jako ze středověku. Doufám, že se mi to podařilo. Jestli chcete, abych nadále něco takového točil, napište mi to nebo mi lajkněte video, budu strašně rád. Tak tímto pohledem bych se s váma chtěl rozloučit. Tak, doufám, že jste si užili video, dejte mi prosím like a ahoj!